Ty vole, tak jeď! Pojedem. Debile. Super bab od Lukáše levýho, vole, a málem jsem nás zavraždil na dálnici, vole. No tak ty seš čurák. No. Trup a předjížděj. Co si to? Zastav. Zastav, jdu zmátit. Viktorošín, přepni to. A teď si dovol, no. Chudák, že tam byl napasovaný. Všechno v pohodě? Jo,
A dobrý. Jo, super, mějte se. ráno to bylo šišný. A nebo zajít prostě na to parkoviště, otoč to a jako, abys nebrzdil tady křižovatku, že jo? Tak to tam nikdo není, že jo? Protože ta Fabie tě podle mě nepustí, že jo? Jako on kdyby s tím Merklem, co? Že co? Což jako dělá? Myslíš, že tě chce pustit Merkel? Hovno. Já jsem hlavička, no děkuji pěkně. Ty pičo, tak co chceme, vole? Pěkně rozstřelený.
večer. Řidiči, Ať ti celní nasadí, zpráva, občanský jasný. řidičský průkaz. Takhle. Tak, ve vozidle nějaký tabák, alkohol. Nemám nic. A mám psychotropní látky. Nemám. Nemáte nic, jo? Nemám. Tak si to z vozidla. Lepší? A nepotřebujeme baterku. Jo? Nic tady nenajdu, jo? Určitě ne. Žádnou marihuanu, Ne, nic vůbec. podobného. Vůbec. Tak jo, to v pořádku, můžete Jo, pokračovat, jasný. když je trošku opatrnějc, jo? Hezký zbytek dne. Naschle.